Krásný večer. Je středa a tak je jasné, že sportky je třeba a já vás u ní vítám. Pokud jste venku viděli děti prohánějící se na kole, pak jste možná narazili na oddíl z projektu Cyklokroužky. Tam se děti učí bezpečnou jízdu na kole a dalším sportovním dovednostem. Jeden takový cyklokroužek mají i ve Slaném a tam mají dokonce i speciální hřiště. No a my jsme se s kamerou do Slaného podívali. Všeobecná pohybová průprava a výuka bezpečné jízdy na kole, to je náplň celorepublikového projektu s názvem Cyklokroužky, který vznikl v roce 2012 a momentálně působí na více než 20 místech v republice. Kroužky jsou určené dětem zhruba od 1. do 3. třídy základní školy. Takže vlastně učíme ty děti od samých základů, od toho, když vlastně se rozjede na tom kole, tak ten rozvoj dál už je potom jakoby na nás, ale začínáme s tím, když to dítě už umí jet na kole. Samozřejmě, pokud neumí, tak se udělá nějaká individuální hodina a to dítě se naučí, protože velice rychle se ty děti učej. Děti na cyklokroužky chodí jednou týdně, trénink trvá zhruba hodinu a půl. Náplní je samozřejmě cyklistika, zaměřuje se ale i na další sportovní disciplíny a zlepšování pohybových dovedností. Takže někdy se jde na výlet, někdy se dělá výsta technika, takový, aby pro ty děti to bylo pestrý. Samozřejmě v zimě máme k dispozici ještě v řadě měst tělocvičny, takže vlastně nechodíme jenom ven, ale nahrazujeme to vlastně i těma dovednostma všeobecnýma. Projekt cyklokroužků se dál rozvíjí, hledají se nové lokality a noví trenéři. Zájem u dětí je velký. A protože kroužek funguje jen ve školním roce, je v představách trenérů i prázdninový kemp, kde by se děti mohly navzájem potkávat. Když dítě si řekne, že chce jít na závody nebo rodiče nějaký jezdí a začne ho to tak bavit díky těm kroužkům, že děti začnou závodit. Musím říct, že vlastně máme od začátku cyklokroužků už pár mistrů republiky v kadeckých kategoriích, až to není cíl. Ale jako cyklisti máme z toho radost, když to má ještě ten efekt vlastně sportovní. Než vylosujeme první čísla, mám pro vás ještě důležitou informaci. Saska Klub pořádá celý říjen soutěž o automobil. Zapojit se může každý zákazník s plně registrovanou kartou Saska Klubu. Soutěžíme až do 28. října. Teď už se ale pojďme soustředit na čísla prvního tahu. První už známe, 18, 48, 11, 12, 28, 3 a dodatkové číslo je 23. Věřím, že jste byli úspěšní v prvním tahu, pokud ne, je tady druhý tah. Dnes máme 10. den měsíce října a ve studiu vítám notáře, který kontroluje průběh celého losování. Promícháváme 49 míčků ve druhém tahu. 1. Začínáme stylově. 25. 29. 41. 42. 21. Dodatkové číslo je 2. Pokud jste si vsadili šanci, tak se dobře dívejte. 41 milionů korun. Takový je super jackpot. Už za okamžik se dozvíme, jestli ho někdo z vás vyhraje. 350, 856. A v milionových výhrách pokračujeme i nadále. Dva sázející si rozšíří svůj bankovní účet o více než 1 milion 142 tisíc korun. Gratulujeme. Uvidíme se opět příště a nebude dlouho trvat, protože příště znamená už v pátek 12. října. Do té doby na viděnou. Mějte hezké dny.